Tak právě před 20 lety, v roce 2001, v srpnu odjeli tři kamarádi, Lenka, Michal a Honza, do Albánských hor. Měli se vrátit během září nebo začátkem září a bohužel už se nevrátili a do dnešního dne ten případ nebyl oficiálně vyřešený, natož uzavřený. Takže ta otázka, co se stalo, je do dneška otevřená. Před rokem, když vyšla kniha Návrat do Valbonne, jsme tady ve sboru měli na pozvání pana Josefa Urbana a nakladatelku Janu Vávrovou. A po besedě nad knihou, kdy nám oni popisovali, jak oni ten příběh viděli a zpracovali v knize, tak za námi přišli s tím, že ti tři ztracení studenti nemají vlastně do dnešního dne nikde žádnou fyzickou vzpomínku. A jestli bychom nemohli my tady na našem kostele vyvěsit třeba pamětní desku. Pro mě je ta vzpomínka poměrně dost osobní, protože týden před Lenčiným odjezdem jsem se tady s ní potkal v kostele. Byli jsme v družném hovoru, odjela, nevrátila se. Takže pro mě ty vzpomínky na Tučkovi jsou tak osobní, že jsem se v tom, že jsem cítil potřebu se v tom vzniku pamětní desky angažovat. A těší mě, že i ve sboru jsem našel tu oporu. Nějak jsme všichni cítili, že by bylo velmi vhodné mít nějaké místo, kde mohou třeba blízcí spočinout, vzpomenout si na ten osud těchto mladých lidí. A říkali jsme si, že kostel je vlastně to nejlepší možné místo nebo velmi vhodné místo pro takovýto účel. U kostelů často bývaly třeba hřbitovy nebo různý místa pamětní, takže jsme prakticky jednomyslně bez nějaké dlouhé diskuze tady tuhle myšlenku hned přijali a začali realizovat. Křesťanství nebo otázka víry hrála důležitou roli asi v životě obou rodin, jak Tučkových, tak Pavelkových. A co se týče Tučkových, tak ty, jak jsem řekla, byly tedy členy místního evangelického sboru, proto ta deska je tady, protože s nimi jsme se domluvili. A když se stala ta událost a děti se Pavelkům domů nevrátili, tak vzhledem k nečinnosti našich úřadů, bohužel, to vzala paní Pavelková do svých rukou a sama do Albánie odlítla. A nápomocná jí tam byla řádová sestra, která jednak jí tam dělala překladatelku a jí poskytla vlastně azyl, ubytování a veškerou pomoc, kterou paní Pavelková tam potřebovala. Určitě to není tak, že by nám víra poskytla odpověď na každou myslitelnou otázku. Já myslím, že tohle je přesně tak příběh, u kterého člověk zůstává stát a neví vlastně moc co říct, protože je to velmi temné až absurdní a těžko se nám s tím smiřuje, ale myslím si, že právě víra nějak dodává naději, která dokáže zvládnout i takovéhle těžké situace a otevírá nějakou naději, která je pro nás sice neuchopitelná, třeba nedokážeme ji popsat, ale je nějakým východiskem pro nás a umožňuje nám ten život zvládat a prostě jít dál i navzdory všemu tomu temnému, co se děje a čemu třeba nerozumíme. A určitě si myslím, že je tam důležitý i ten moment vzkříšení, který je taky vlastně myšlenka, kterou neumíme popsat, nevíme, jak vypadá vzkříšení, ale víme, že před Bohem, nebo věříme tomu, že před Bohem se nikdo z nás nestratí a i když my ty lidi ztrácíme, tak víme, že Bůh je nějak nalézá, nalezne a že se nakonec spolu setkáme.